Vánoční stromky se letos budou prodávat za stejnou cenu nebo i levněji než před rokem. Pěstitelé už je třídí a prořezávají. A jedna rodinná firma z Vysočiny přivítala i první zájemce. Manželé Semrádovi z Čáslavy přijeli už dnes do Petrovic na Vysočině vybrat vánoční stromek. Jo, tenhle ten berem. Pro označený stromek si přijedou až před Vánoci. Na rodinné plantáži Řípovy první stromky už ale dnes prořezávali. Prodejci je chtějí s předstihem. Největší zájem je o 6leté stříbrné smrčky. Kvůli ozdobám, takže chce radši smrček, že se mu líp zdobí, než třeba borovice, která má dlouhý jehlice. Stojíme u smrku stříbrného. Máme tady právě uřízlou špičku, protože se snažíme, aby nám nerostlo do výšky. A když je zastřihneme, tak se pak víc košatí. Ne všechny stromky se ale hodí pro zákazníky. Křivé a špatně rostlé nikdo nechce a tak končí napřed v drtičce a pak v kamnech. Stromky se letos budou prodávat od 200 korun za smrk až do 1500 za jedli, podle kvality a druhu stromku. Ceny určitě klesnou o trošku, každopádně, jelikož je krize a každý si nemůže dovolit utrácet tolik peněz za stromeček. S prodejem vánočních stromků se začne už za 14 dnů o prvním adventu. Blanka Poulová, Česká televize, Petrovice, Havlíčko Brodsko.